Logika a intuice je cesta k poznání. K poznání, které osvobozuje z područí Matrixu. V pořadu s Miroslavem Zelenkou. Vše je jinak, zřejmě i budoucnost. Logika a intuice je cesta k poznání. K poznání, které osvobozuje z područí Matrixu. V pořadu s Miroslavem Zelenkou. Vše je jinak, zřejmě i budoucnost. Ještě jednou. Tak ještě jednou, hezký večer, vážení posluchači a diváci. Já jsem opět tady zapomněl něco přepnout, takže jste chviličku neslyšeli, ale to je v pořádku, to bylo pár vteřin, nic se neděje. Míro, já tě tež zdravím do vysílání, teď už konečně se normálně slyšíme, tak prosím. Dobrý večer. No, krásný, jsi to krásně zkrátil. Asi toho máš dneska hodně v tom ne, tématu. Ne, tak já na takové ty zdvořilostní úvry tolik nejsem. No. Ano, v pořádku. Takže já musím jenom připomenout, že, nebo říci, sdělit, že dnešní téma s číslem 306 je vzájemný vztah vědomí lidí a společenského systému a současná situace. Takže zase se bude něco aktuálně řešit, nevím co. To všechno se dozvíme, stejně tak já jako vy, pokud si necháte puštěný svobodný vysílač CS, kde právě teď budete poslouchat ještě jednou pořad s Miroslavem Zelenkou až do 21 hodin. Samozřejmě pro ty, kteří možná poslouchají prvně, já věřím, že jich moc není, nebo věřím... Radši bych byl, kdybych bylo víc, který poslouchají prvně, tak je možné si pustit i live nebo živě televizní vysílání na našich stránkách. Veprostřed přímo tam vidíte živé vysílání některých pořadů. Na to, když tam kliknete, tak se vám spustí televizní vysílání, kde dnes uvidíte živě jenom mě, neboť Míra má nějaké problémy s notebookem, takže dnes to bude pouze s fotkou, nikoli v živě, jak jsme si už zvykli v poslední době. Tak ty problémy spočívají v tom, že nějak tomu notebooku nechutnalo úplně stejný pití, co piju já. No tak, no, tak a lil si ho do správné dírky do toho notebooku? No to jsem nějak... celoplošně trošku použil tu vodu. Jasně, takže to je ono. No. Dobrá. Ale bylo to zdravý pití, jo? Opravdu, no, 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 bohužel. No. Není to, má jiný názor. Na není to bytost. Je to stroj. Je to bytost, ale chutná mu něco jiného. Nebo chutná jí něco jiného. Dobře. No tak jo. Co jsem to ještě chtěl říci? Co se týče ohledně telefonátů, samozřejmě volejte, Míra teď říkal, že toho zas tak moc nemá, takže se budeme snažit trochu možná natáhnout i ty perličky, případně když budete mít nějaké dotazy nebo nějaké připomínky k tomuto tématu, který je opravdu zase velmi zajímavé, protože vzájemný vztah vědomí lidí a společenského systému v dnešní době, v současné situace, o tom by se nechalo hovořit velmi, velmi, velmi mnoho. Jde jen o to, jestli vy zavoláte a zeptáte se na tu správnou otázku, abyste dostali tu uspokojivou odpověď. O tom to je ovšem. Tak, Míro, perličky asi na začátek, že? Ano. Tak je na tobě, máš sloveso. Tak,
jak je zvykem strašit, že Světová zdravotnická organizace nyní předpovídá, že by na africkém kontinentu během prvního roku mohlo na nákazu koronavirem zemřít až 190 tisíc lidí. Tak jsem se podíval na statistiky. Aktuální počet obyvatelstva Afrika 1 332 000 000 000. Přírůstek, to znamená ne narození lidé, přírůstek od začátku roku k 8.5. 10,5 milionů. Tak si myslím, že těch 190 tisíc opravdu asi by umřelo tak nebo tak, dalo by se říci. Se stejně nijak zvlášť jako neprojeví na ničem, že? Přesně tak, přesně tak. No, když už jsme u toho, Míro, já tady jsem shodou okolností, vidím tady Primulu, tady jsem si stáhl něco, nebo nějaký odkaz, já tam takhle šoupnu, Primulu. Primulův návrat normálu, ale to je docela zajímavý. Budou se stýkat tři rodiny a další komunikace moc nebude. Tak to je nazvaný ten článek. Taková je představa epidemiologa náměstka, ano. Lidé by se měli vzdát větších sociálních interakcí a měli by žít v malých komunitách o velikosti několika rodin. Tak, co tomu říkáš? Chtěli jsme to? Nebo nám naopak, jak si ustřihnout tu komunikaci, aby už člověk úplně nemohl se mezi sebou bavit a museli jsme podlehnout. Co to je, že budou tři rodiny nějak tři rodiny. Žít, jo, prostě mi to jako většinou žije jedna rodina, že jo, buď to v bytě nebo v rodinném domku a třeba se navštěvuje s druhou rodinou, ale jak žijou tři rodiny a jenom tři rodiny. Ne, ne, to je prostě... budou se stýkat tři rodiny. Já vím, další komunikace moc nebude. To znamená omezení styku, jo, aby prostě... No jo, ale je to úplný nesmysl. No. Nesmysl z pohledu dodržování, z pohledu určování, co je rodina, který tři rodiny, no to je... Já bych skoro řekl, že to je uchylný, ale... No ne, ale jaký to má význam, že jo? My jsme Žádný. Na to upozorňovali, že se budou snažit prostě to tak rozčlenit, tak rozkouskovat tu společnost a aby si nemohla mezi sebou komunikovat, aby si nemohli předávat takové ty selské zkušenosti a museli přejímat jenom to, co uslyší z televize nebo to z nějakých... To si nemůže povést tímhle systémem. No. To jsou prohlášení, které jako když bych použil nějakých právnických termínů, tak jsou to jako, já nevím, pravidla, která jsou platná, ale nejsou účinná, jo, protože to nemá kdo to kontrolovat, jak to dodržovat, jo, jak sankcionovat, sankce k tomu nejsou. To ani není právní předpis, jo, protože to nesplňuje ty podmínky právního předpisu. Protože... Míro, takhle, ty jsi to špatně pochopil, ono to nebude nějak, aby to bylo nějaký zákon nebo něco takového, jo. To prostě oni budou se tím, tou hrozbou, tím strašením, se budou snažit vyvolat právě to, aby lidé se nestýkali. No, aby prostě si nemohli předávat ty zkušenosti, ty informace mezi sebou. Dneska byli... si lidi předávají informace především přes internet. Po internetu. Přes internet. Na to jenom, se že... nemusí navštěvovat. Jo. Ano, jenomže ten internet začíná být čím dál tím víc cenzurovaný. Že? Ale maily ne. No, maily ne, tak si poslechni VKčka. Prostě oni úplně to zruší, ty maily. Prostě tam vůbec, když je tam adresa, já nevím, co tam je, Aeronet, mail nikam prostě nedojde. Hotovo. Několikrát si na to stěžoval. Ano, takže opravdu to takto jsou schopní velice snadno udělat. Já jenom chci říct, že na to jsme právě upozorňovali, že díky fuzovka k tomu koronaviru se můžou nastat takovéto situace, že se tam budou snažit izolovat prostě, ano. Právě tady píše, v této formě se dá udržet kontrolovaně jakoby ta pořád koronavir. Ano, za největší riziko považuje zavlečení nákazy do velkých skupin. Tam to může bouchnout, dodal. Ano, takže pořád tu máme toto a pořád se nám snaží díky tomu
nějak izolovat a pouštět nám informace jenom z toho mainstreamu, kontrolovaně. Existuje mnoho skupin, že takových všelijakých, kteří to cenzurují, kteří vytváří blacklisty různých webů a tak dál a tak dál. Berou různé ukázky do televize, viď, Míro, a pomlouvají to tam, říkají, jaký je to obchod s čím, jak jsi tam byl ty. Duší. No, vidíš. Jo. Takže takovýmto způsobem se budou snažit a ten koronavir se jim k tomu hodí. Proto se snaží neustále to natahovat déle a déle. I když třeba v neděli nebo kdy nebyl ani jeden nakažený, ani jeden mrtvej. Jo, tady v České republice. Nakažený bylo 18. V neděli ne. Třeba netestovali, já nevím. Ale ne, říkali ne, to. Ne, byli nakažený. Tam, to bylo včera. Já to vidím tady přesně. Já mám stránky, kde je přesně den po dní, každý den. Mm-hmm. Můžu ti to říct přesně. No. Tady to je. Včera 53, předevčírem 28, 9. 18, 8. 5. 46. Tak já jsem jede čet, že ani jeden. Tak je vidět, tak ty informace jsou opravdu velmi... No velmi ne, podřené. Tak tohle není špatná stránka, jmenuje se to COVID-19. A no. Já se na to dívám a to jsou přesný ty jako přesný součet nepřesných čísel. Že tak, ale... přesně. No, ale ne, ale že tam nebylo nikdo, ani není ještě ani jeden nakažený. Nejmí bylo 18. 2. 5. a 9. 5. bylo 18. Nově zjištěných nakažených. Ale prostě není možný, aby nebyl nakažený nikdo nikdy, protože ten vir mezi náma je pořád. Prostě a když budou chtít, tak budou neustále nacházet. Není možný, aby nenacházeli. Když budou chtít. Ano, to je prostě nesmysl. Tak kdo to může kontrolovat? No, právě. No, právě, a jsme u toho. No nic, tak jenom k tomu strašení, ne, aby si věděl. Když člověk poslouchá toho ministra zdravotnictví a tady zjišťuje, že je 28 nakažených a mluví, ale když to přijde na 400 nakažených denně, tak zase zavedeme opatření a ono jich je 18 nebo 28. No nic, to s tím... Nemá cenu se nechat jim znervozňovat. Ano, přesně tak. Dobrý, to jenom, když jsi začal, tak jsem to k tomu dodal, jsem to tady náhodou viděl. Takže nesmíte se na mě zlobit, vážení posluchači, že jsem to trochu se ujal já iniciativy. Ten Míra říkal, že toho tak zase moc nemá, tak to musíme tak to trošku prodloužit, když... Nemusíme, to můžeme dát, když tak na... Jo, když vy tady nevoláte, ale zatím je čas na to volání, takže prosím. Takže Institut pro klinický a ekonomický přezkum, ICER, který hodnotí účinnost léčiv, vypočítal vhodnou cenu, určil výrobní cenu takzvaného remdesiviru na $9.32, což je 235 korun. Za takovou cenu je možno vyrobit desetidenní kůru léku, na jehož výrobu má exkluzivní právo právě americká firma Gilead Sciences, snad se to tak čte. Mm-hmm. To by podle ICERu nebo ICERu, v případě, že by se definitivně prokázala účinnost léků při léčbě COVID-19, mohla stanovit léku na $4,500, čili 113 tisíc korun. Tam, kde je výrobní cena 235 korun, by se lék prodával za 113 tisíc korun. No samozřejmě. Kam se hrabe zbrojní průmysl? Samozřejmě. A navíc o nějakých vedlejších účinkách tohoto svinstva, protože to totálně prý ničí játra, nebo ledviny, teď nevím, něco takového, totálně prý to zlikviduje ledviny na dlouhou dobu, ne-li na furt poruší, tak o tom se samozřejmě nemluví. Ano? To je síla. Přitom vlastně ten
ten, jak oni to jmenujou, nějaký ten, ono to je něco jako MMS, to určitě víš, o co jde, že jo, samozřejmě. Taky nějaký chloro, něco s chlorem, jak se to jmenuje, nějaký lék, tak ten je prakticky zadarmo, ano, ten je prakticky zadarmo, jsou s tím neuvěřitelné výsledky, ale samozřejmě to nejde, že jo, to nejde, všichni říkají, že to je neověřený a podobně, přitom s tím léčí malárie, léčí s tím všechny možné takovýto záležitosti, funguje to samozřejmě. No, stojí to pár korun, to je ta smůla, no, bohužel, no, na tom by farmacie nevydělala. Tak, asi tak. A je to neškodný navíc naprosto. No nic, jedem dál. Spekulacím o ceně nahrává zkušenost z roku 2013, kdy tato firma přišla s účinným lékem na hepatitidu C. Lék Sovaldy dokázal během 12 týdnů vylečit nemoc, která byla do té doby považovaná za nevylečitelnou s úspěšností 90%. Cenu za 12 týdení kurů však firma nastavila na 84 tisíc dolarů, co zná 2,1 milionu korun. O dva roky později společnost lék inovovala, ještě vylepšila a cenu nastavila na 2,4 milionu korun. Z obou léků se tehdy stal jedný z nejvýdělečných léků v historii farmacie. No jo, je to tak. No. A argumentovali tím, že přišli s lékem na nemoc, která se do té doby považovala za nevylečitelnou. Tak proto to musí být tak drahý. Ne, kolik to stojí, aby na tom rozumně vydělali. Ne, prostě se tady nastaví neskutečný ceny. A řekne se, to je jediný lék, který je uznávaný. Podplatí se samozřejmě všechny ty zkušebny a podobně, ty dostanou to. No potom ta cena musí být tolik, že jo, aby všechny podplatili, který no to dají štempl. Ale ono to třeba může i fungovat, že jo. Ale jde o to, že výrobní cena je 235 korun a prodává se to za 113 tisíc. Přesně tak, no. No, dobrá. Tady píšou, že právě z těchto léků se stala nejvýdělečnější lék. Jo. Analytici odhadují, že Remdesivir by mohl v případě účinnosti příští rok generovat prodeje v hodnotě 750 milionů dolarů a v roce 2020 až 1,1 miliardy dolarů. No vidíte. Míro. Pokud by pandemie pokračovala například ve vlnách, a co by si nepokračovala, že? Tak, to chtěl říct. Už se divíme někdo, proč musí být stále tento vir přiživován a stále musí být prostě v televizi každý den, proč se mu děkují PR-ko. No tady už si připravujou. A proč ostatní léky jsou jaksi nespolehlivý a nejsou ověřený, jenom tento jeden. Už to víme? Už to víte, proč, vážení posluchači? No přeci, farmaceutická lobby. Ano, aby mohla prodávat takto drahé léky, tak jednak musí mít na to štemplík. Ano, drahý štemplík. A jednak ta nemoc se musí neustále dál vyvíjet a neustále musí přicházet další a další a další. Je to jednoduchý. Jenom proto my tady všichni chodíme s těma debilníma rouškama a ze všem všude a zastavuje se hospodářství, vznikají krize. Jenom proto, že tady někdo chce prodávat takto předražené sračky. Tak já myslím, že to není jenom z tohohle důvodu, no. Že těch plánů a cílů je víc. Ano, ale tento je... Třeba aby byla ta ekonomická krize, která by byla stejně a teď se schová za koronavir a podobně. Ano. Taky na tom patřičně třeba vydělat. Ano. Tak, ano. Už. Tak potom senátor profesor Jan Žaloudík, když mluvil o koronaviru, tak prohlásil zajímavé moudro. Jakýkoliv problém, s ním jsem se dosud setkal, bývá vždy kombinací hlouposti a drobnosti v různém poměru. No, je to tak. No. To se mi líbilo. Je to tak. Je to tak. Ale... Tak. A potom teda teďko jsem četl zajímavý článek na Matrixu a tady mluví o tom, že byly prováděny
testy s mořskou plazmou, což je očištěná, zastudená, filtrovaná mořská voda, ano. Která byla použita jako náhražka při transfuzi útulových psů. V jednom experimentu zbavil tým psa veškerého krve a nahradil ji izotonickou zředěnou mořskou vodou. Člověk by si myslel, že pes měl okamžitě umřít, ale on žil. Druhý den po transfuzi se objevilo 50 krevních komponentů, čtvrtého dne se objevilo téměř 100% chybějících krevních komponentů, což, jak se zdá, je důkaz biologické transmutace, to znamená změny jednoho prvku na druhý. Asi ne teda prvku, protože teda krev není prvek, že jo? Ale to možná jenom nevhodný překlad. Ano. Nejenom, že se krev zcela zregenerovala, ale brzy po proceduře pes poskakoval jako štěně s mnohem větší vitalitou než dříve a žil poté ještě mnoho let. Takže zase další léčebná metoda, která je no tak úplně zadarmo ne, a ta mořská voda se musíš nějak filtrovat a podobně a doplňovat nějakou destilkou, protože jinak by, ale jsou tam i dvě varianty, jo. Jedna je, že se teda to dává do žil jako transfúze a druhá, že se to pije. A ve obou případech je to úžasně účinné. No tak přece víš, že kapačky dávají slanou vodu, filtrovanou, destilovanou. Přece jo, to je, aby doplnili tekutiny, tak normálně tě píchnou, a normálně do krve samozřejmě, slanou vodu, nic jiného. Jo, takže to je úplně normální a taky se nic neděje. A prasknou tě to tam třeba, já nevím, litr, klidně, bez problému. No, takhle to jako mořská voda, no. No, tak to je jako mořská voda, no. Tak vyda, no. Je to zajímavý. Ono tak příjemně studí, oni to vytáhnou někač, to je zajímavý, no, takže... Ne, ale tam, jako mě tam zaujala jedna věc, že tomu psovi vypumpovali veškerou krev. No. Nahradili mořskou vodou a to tělo si potom teda tu krev zcela obnovilo, že jo? To mě se to teda nezdá, ne, protože tohle, no, já samozřejmě jsem u toho nebyl, že jo? Ale tam je právě zajímavé to, jak co se dělá za vědu s těma krevníma plazmama, no, a transform, a kolik lidí umře při té transfúzi, protože ta krev, nebo mají problémy, protože ta krev není vhodná, a kdyby se to řešilo mořskou vodou, no. Ale no. Je to právě asi zase moc laciný. No. To víš, jo. To je vždycky první předpoklad. Musí to být drahý, ale pozor, ty peníze musí... A patentovaný. Ano, patentovaný do správných kapes, ano. Přesně tak, jo. Tak jako... To je ono, toto. Tak potom jsem tady dostal otázku, takovou zajímavou. Chci se zeptat na jednu otázku. Je možné... aby někdo obřadem, myšlenkou nebo nějakým rituálem, podobně jako je meditace na odvedení přísedlíků, zadal do morfogenetického pole nějakého předmětu informaci, třeba předmětu dřeva, kamene. Teď byl výpadek. Napadlo mě, že by třeba... Teď byl výpadek, no. Prosím, ještě jednou tu větu poslední. Je to dotaz, je možné, aby někdo obřadem, myšlenkou nebo jakým rituálem, podobně jako u meditace na odvedení přísedlíků, zadal do morfogenetického pole nějakého předmětu informaci, třeba předmětu vyrobeno z hlíny, dřeva, kamene. Napadlo mne, teda to je stále součástí toho dotazu, že by třeba někdo, kdo vyrábí urny a podobné pohřební stránky, uložil informaci pro bytosti, které do nich jsou uloženy, tak by se tyto bytosti lépe dozvěděly informaci o tom, jak funguje inkarnace a jak se mají duše dostat pomocí světelných průvodců tam, kam se mají dostat. Je ale možné, že se bytost se skránkou, v které je uloženo tělo, po smrti již nesetká a tudíž se k němu tato informace tak to nemá šanci dostat. Mně jako ta otázka přišla jako zajímavá, jo? Protože ta představa, jak vyřešit přesedlíky,
že by se vždycky do rakve dala nějaká vložila nějaká informace, která by při tomu zemřelýmu řekla, hele, ale musíš jít teďko nahoru. A byli by vyřešeni přisedící v Čechách. Jo, ale... takhle je to myšleno. Ano. Aha, tak já to pochopil úplně blbě. Ale jako je to hezká myšlenka, ale obávám se, že to nejde, nebo že ta účinnost by byla mizivá z jednoho prostého důvodu, protože si myslím, že ty duše, když jim zemře tělo, tak už tím tělem nejsou spojené. To znamená, oni se nejsou v té rakvi na to, že teda by byli v urmě, když se jim spálí tělo. Že jo? Takže si myslím, že a samozřejmě ještě je jiná otázka, zda ta duše, která pravděpodobně nebude mít dostatek poznání, nebude příliš vědomá, uměla pracovat tím způsobem, aby si získala informaci z nějakého dřeva nebo kamene. Protože i bytosti poměrně vyšší nebo výše frekvenčně vibrující nemají zase tak jednoduchou komunikaci s jakýmkoliv předmětem, aby z něj dostávali tu informaci. A pokud ji nemají za života, tak po smrti se to, pokud teda zůstávají zde, ještě než odejdou do toho barda, tak se to podle mě nezlepší. Takže je to zajímavá myšlenka, ale obávám se, že to úplně asi by takhle nefungovalo. Je tu telefon, Míro. Ano. Můžeme vět. Tak, beru telefon rovnou do vysílání. To byl rychlost ve vysílání rovnou, prosím. No, zdravím konečně. Chci se jenom zeptat, jestli by pan Zelenka nemohl někdy udělat pořád o snění, jakoby. Protože já někdy občas mám jako takové, a nevím, jestli to je lucidní snění, nebo tak, protože vím, že jsem ve snu a ještě si ho umím vidět, takže jestli by o tom mohl jako někdy udělat pořád, nebo tak, protože jako jsem, nevím, co to přesně úplně jako je, jo. Vy jste říkal, že si ho umíte řídit, ten sen? No, tak. Protože já vím, že jsem ve snu. Tak to já myslím, že to je lucidní sen. Ano. Ale v tom případě by byl asi lepší udělat pořad i s váma, protože Míro, ty to umíš, toto? Co? Řídit si svůj sen? No párkrát už se mi to povedlo. Jo, jo. Tak to já nevím. A pán říká, tak samozřejmě jako vždycky, každý sen se vám dokážete řídit? No, takhle, nemůžu. To ne, to nemůžu určitě to ne. Jako nemůžu, někdy se mi to jako by podaří, jako tak, ale ne, že bych jako řekl tak, dneska to jako budu jako mít to, co mi třikrát, myslím, stalo, nebo co, a nevím, co to vlastně, nebo prostě. Protože tak já myslím, že to je prostě to, co jste nazval, že to je lucidní sen, vědomý sen. No. Já se pokusím teda, že bych některém z těch příštích tomu s lucidním snění a opuštění těla věnoval nějaký pořad. No, protože jako já sám jako nevím, já jsem to si něco o tom četl, ale nevím, jako jak se tomu mám jako postavit, nebo prostě nevím, no. Buďte rád, že se vám to daří. Přemýšlím. Stovky a tisíce lidí vám závidí, že vám to takhle funguje. No, ale jako třeba při nějakých, jak dělám ty meditace vaše nebo co, tak tam se mi vůbec nic, jakoby, tam prostě nemám nějaké, jak vy to čtete, jakože tam nějací lidi jako prostě mají nějaké vize nebo něco, to nemám, to vůbec, ale jako ty sny. A jenom při těchto, nebo děláte i nějaké jiné meditace, nebo neděláte? Ne, jenom meditace od pana Zelenky nějaké. No, jasně. Můžu se zeptat, jak dlouho je děláte? To jsem chtěl říct. No, tak já je dělám, jak se mi zachce. Tak to řeknu, ale... jak dlouho, jak vody? Nebo to snažíte teda? No, jako, já vás myslím, poslouchám, já nevím. Na 3 roky, 4, já nevím, myslím 2 nebo 3 roky, tak nějak, ale jako ne, prostě nejsem nějaký,
Já mluvím ze vlastní zkušenosti, že jo, když jsem začal meditovat, tak si mi lecos nedozřelo, že jo. Hold, některé věci potřebují trochu delší dobu, no. A někdy přijdou, sami, aniž byste to chtěl, spontánně. No, takže... no, je to tak, no. Asi tak, no, tak... No, realita... jenom říkám, jestli náhodou by pan Zelenka teda nikdy to neudělal, jinak. Jo, pokusím se, ano. Dobrá. Jo, tak díky zatím. Díky, naschle. No, vidíš to. Zajímavý. Tak já už teda perličky nemám, jenom jsem chtěl připomenout, že teda pozvolno se snad uvolňují různá opatření, takže bychom se rádi vrátili k těm seminářům, které byly naplánovány a realizovaly teda v náhradních termínech. Takže sledujte, já to samozřejmě tady, až to bude aktuální, tak to určitě tady o tom budu mluvit, ale když tak kdo má zájem, tak sledujte teda web, na který jsou ty akce zveřejněny. Ale z první akcí, o které si myslím, že by neměl být už problém, je teda po delší době opět setkání v Praze a mělo by být teda toho 3.6. Protože tam už tomu nic nebrání. Tam dokonce jsou tam předzahrádky, takže v tom, na tom místě, v tom Šeberově. Takže to myslím, že by... Doufám, že se nic nezmění teda na tom, na těch opatřeních. Takže to by byla první akce, kterou bychom měli uskutečnit. Jo. Problém je, že měl být 22.4. třídenní seminář ve slovenském ráji 25. A tam bohužel zatím nevíme, jestli se dostane na Slovensko, takže abych... Já si myslím, že od pondělka se to hodně uvolní. Jo, takže to ještě nebude toho 22. Myslím, že to tak bude. To je 22. až další týden, že? Až další je víkend. Tam přihlášeno asi 20 lidí, takže by to bylo fajn. Rád bych to udělal, ale já nemůžu říct, přijďte určitě a pak se nedostanu o Slovensko. Že? Ale jo, to už půjde. Už věř tomu, já si myslím, že to půjde. Už uvidíme, velmi dobře. Uvidíme, no. Ano. Tak se zahraješ... Je to brzký termín, takže... Zahraješ si na ale Pendlera. Ale určitě všichni lidé, kteří jsou přihlášeni, budou zpraveni po případě, kdyby se někdo hlásil další, tak se může přihlásit a určitě teda ten seminář zrealizujeme podle toho, jak to co nejdřív půjde. Zahraješ si na Pendlera a řekne, že tam jedeš za prací, což je vlastně pravda, dal by se říci, že se tak vezme, no a je to. A to oni pouští už. Tak, Míro, já bych řekl, dáme písničku, ale mě tady přišla ještě, jestli mohu, jeden od posluchačky z Jeseníku. Z Jeseníku. Ano, to je město na Moravě, že Jeseník. Takový mail, který chtěla, abych přečetl. Můžu, je to tak na pár minut, no, to je tak jedna stránka. Takže píše, dobrý den, pane Hlávko, jsem vás posluchačka a moc vám fandím. Pracuji v Jeseníku a společně s dalšími jeho obyvateli odmítám zavádění 5G sítí v tomto městě. Níže přikládám dopis a prosím o jeho přečtení v některém nejbližším vašem vysílání, nejlépe dnes u pana Zelenky, a právě proto to tak činím, paní Leo. Ano, tak a dopisu stojí. Dobrý den, píšu vám ze Seníku, no to už tady bylo. Zatím, kde se mají v brzké době spouštět 5G sítě? Zatím sice jen ve dvou školách vybrané učebny. To je výborný, škola roku. Ano, v jedné firmě a coworking centru. Coworking centru, to nevím, co to je. Víš, co to je coworking centrum? Ne. Coworking, spolupracující, nevím. Kolem jesenického týdeníku, který pravidelně informuje čtenáře o rizicích spojených s těmito sítěmi, se vytvořila skupina, která zavedení 5G sítí odmítá. V
těchto dnech byl do všech dopisných schránek ve městě lidem doručen letáček, vyzývající občany k seznámení se s touto problematikou a s výzvou, aby občané přišli vyjádřit svůj názor na zasedání zastupitelstva, které se koná ve čtvrtek 14. května, takže od 15 hodin v budově zvané IPOS. IPOS. Prosíme o přečtení tohoto dopisu, ano, což to dělám, kdy jestli posluchači svobodného vysílače, kterým není lhostejná kvalita života v našem lázeňském městě, přijdou na zasedání zastupitelstva, takže uvítá se to, aby tam přišli ti lidé. Bude se tam hlasovat o referendu a svou přítomností tak společně můžeme přimět zastupitele k rozhodnutí ve prospěch většiny občanů. Tak, já ještě jednou opakuju, ve čtvrtek 14. května v 15 hodin v budově zvané IPOS, IPOS v Jeseníku. Vy, kdož nechcete 5G sítě, zajděte. Můžete tam zajít i ostatní, ale abyste se dozvěděli třeba o tom něco více. Tak já si myslím, že jsem udělal tomu zadosti učinění, čili jsem to takto řekl, ano, já bych si to možná přál taky. Jo, to je paní, nějaká hele, koordinátorka na platformě Setkali se, paní Lea Grosová. Tak, Míro, nechceš ještě něco k tým 5G sítím říci? Když už jsme to tak... Nejsem odborník na 5G sítě. Co si o tom myslíš jen tak pro zajímavosti? Takový tvůj, nechci říct názor, protože to je jenom nedostatek informací. Ale co si o tom myslíš? Ale vydrž chviličku, ještě rozmysli si to. On je tu telefon, tak možná k tomu něco já ho ještě vezmu. Hezký večer, jste ve vysílání, prosím. Dobrý den, taky Milana. Dobrý večer. Já bych chtěl rád. To je pan Halavka? Ano, jste ve vysílání, ano, prosím. Já že bych chtěl reagovat asi, jak teď jste mluvili o tom 5G, tak je, nevím, jestli to teda přímo pravda, ale údajně v Bruselu je to zakázané. Ano, já jsem o tom slyšel taky. Je to tak? Snad. A ano. Potom bych chtěl ještě takový spíš námět minule, jak vlastně mluvil Míra vlastně o limonovým jile. Tak mě potom napadla jedna věc, že vlastně tady to, co se děje kolem koronaviru, tak vlastně, že to připomíná přesně scénář reklamy. Vlastně upozornit na nějaký problém, pak to zveličit a pak nabídnout snadné řešení. Ano. Což vlastně i tohle tam to odpovídá i vlastně tomu Remdesiviru. Ano, za příslušné vlastně peníze do příslušných kapes, ano, přesně. Jeden z lajků, jako samozřejmě není jediný a nebude jediný. Já si myslím, že i potom budou chtít zavést očkování a tak. Jako tohle budou se snažit přesvědčit lidi, že to je jediné možné řešení. Mm-hmm. A potom ještě než využil, ještě Míra začne jako s novým tématem, tak ještě bych se chtěl ještě zeptat na jedno, že v knize Musela jsem zemřít od Anity Muriany, tak vlastně tam říká, že vlastně, že když byla v klinické smrti, tak se setkala se svým otcem a on vlastně říkal, že vlastně, že byl celou dobu s ní, protože on se zemřel několik let předtím, než ona prodělala klinickou smrt. Tak co si Míra myslí o tom, jako kde vlastně ten otec byl? Mm-hmm. Jestli v Vardu nebo... Ano, Míro, víš o tom něco? No, tak jo, rozumím, samozřejmě. Tak pořádku, prosím. To je otázka, ale teda, jestli s ní byl, tak to vypadá, že spíš tady fungoval jako přisedlík, než teda, že byl v Bardu, jo. Já netvrdím, že z toho Barda, že netvrdím nikdy, že není něco možné, že z toho Barda je možné propojení i na to, ale jestliže formuloval, že celou dobu s ní byl, tak bych si myslel, že zůstal tady v 3D realitě, a do toho Barda neodešel. Mně právě tady tohle není tak úplně jasné, jako spíš z toho, co jako ona popisuje, spíš to jako vypadá, že spíš, že už byl v Bardu, že vlastně právě, že ji sledoval, nebo možná i nějak konkrétně zasahovat, to přesně nevím.
ale spíš to z toho popisu vypadalo jako že z barda, že jako že nezůstal tak jako přisedlík, ale jako spíš se ptám jako jaký na to máte názor. Já si myslím, že jak říkám, možné úplně všechno, ale já myslím, že z barda je prostě není možné zasahovat do této 3D reality, jo. Je možné se propojit, protože myšlenka proniká všemi realitami. Ale aby tady mohl ovlivňovat dění, na to myslím, že by ta duše, no to ani tak to není jednoduché. Že jo? Všichni většinou si vzpomínáte na ten film Duch s Patrickem Swayzem, jak mu to dělalo problémy. Takže si myslím, že na to, aby nějakým způsobem to mohl ovlivňovat tady mentálně samozřejmě, že tělo žádný nemá, takže by potřeboval zůstat tady, protože já si myslím, že z barda to už ovlivňovat skutečně nemůže, že prostě to nejde. Představte si, jaký by tady byl Makajs, kdyby všechny duše, co odejdou nahoru, to tady nějakým způsobem mohli ovlivňovat. Jo? To by prostě bylo nepředstavitelné. No, možná, že právě proto tu ten Makajs je takovej. Ano, my se ho nepřipouštíme. Ne, to je tady no. Trochu jiný Maglajs, no. Ale ne, myslím, že to skutečně nejde. Takže nepochybuji o tom, že se může propojit, jo, z toho barda. Ale myslím si, že to ani ne tak záleží na schopnosti toho člověka, co je v tom bardu, teda té duše, co je v tom bardu, tak to záleží na schopnosti toho člověka, co je tady v této 3D realitě. Jestli je schopen prostě tu informaci přijmout nebo navázat to spojení. Že prostě kdo si tam ze zhora jako usmyslí, že s někým promluví, tak se mu to prostě nepovede, dokud teda ten dotyčný tady nemá tu schopnost, nebo dokonce to si to sám nevyžádá. Když teda ta duše neodejde do toho barda a zůstává tady v té 3D realitě, byť teda v té nehmotné formě, tak si myslím, že daleko snáze se to napojuje a realizuje. Což ostatně je kategorie všech přísedlíků, o kterých se ví, jak dokážou ovlivnit nositele a dění v rodinách a tak. Takže tam to myslím, že je daleko, daleko pravděpodobnější. Z tohle toho pohledu. Ale nechci kategoricky tvrdit, že to není možné, jo. Ale já myslím, že ne, protože já vím, že na tohle dostávám často dotaz a nemůže se ten přísedlík vrátit. No, z toho barda nemůže. Kdyby si tam tady takhle putovali všichni ty, co už odešli do barda, tady si hráli s těma lidma pomocí nějakých mentální ovlivňování téhle reality, tak to prostě by úplně tady bylo o něčem jiném. Takže to myslím, že nejde. Že jsou to prostě oddělené reality, které mohou být propojeny myšlenkou, ale už ne činem. Já právě teďka přesně nevím, jak ona to tam popisuje, jestli jakože zasahoval, nebo jestli žiju pouze jako sledoval, jakože sledoval ten její život. Nevím. Těžko říct, no. Ale myslím, že to není až tak jako obvyklé, že by ty duše odešly nahoru a tady to sledovali, že jo. To mají. Ale jako vyloučeno to rozhodně není. No. Ale stejně, aby jí toto sdělil, tak se s ní musel propojit. Že jo? To znamená v tom okamžiku, kdy ona měla ten zážitek blízké smrti, tak se s ní musel propojit. No. Tak teď je otázka. No ne, tak ona se tam právě s ním jako setkala. Já tomu rozumím, že jo? Že ona tam nakoukla do toho barda už, než se pak vrátila, že jo. No, tak ještě no, jako obě možnosti jsou. Relativně, co se týče, ještě bych to teda ještě jednou zopakoval, co se týče kontaktu a sledování, obě možnosti jsou. Teď byl výpadek, Míro, ještě jednou. Když je teda tady. Obě možnosti jsou. Prosím? A pak byl výpadek. Jo, obě možnosti jsou možné a pravděpodobné. A větší pravděpodobnost je, pokud teda ta duše tady zůstává v té 3D realitě, pokud by se jednalo o ovlivňování této 3D reality,
tak si myslím, že ta pravděpodobnost, že by to takto šlo činit z toho Barda, myslím, že je minimální. Že daleko větší pravděpodobnost je ovlivňování, pokud ta duše nezůstane tady v této 3D realitě a do toho Barda neodejde. Dobře, děkuju. Naschledanou. Taky děkujeme, naschledanou. No, zajímavý. Dobře, Míro. Dám písničku, ano. Vybral jsem, nevím proč, smutnější než smutný. Jedem. A samozřejmě je tam i obrázek, který jsem tam právě pustil. Rozloučení a bude každý sám. Můj život se teď mění jen tak přežívá. Teď už jen sebrat odvahu a podívat se ti do očí. Teď už jen sebrat odvahu a vesele říct svět se dál točí. Rád tě mám, osud dveře zavírá. Já jsem sám i naděje umírá. Tak, písnička smutnější než smutný od našeho dnešního hosta Míry Zelenky dohrála právě a my se konečně můžeme pustit do tématu. Máme skoro už hodinu od začátku pořadu, takže snad, Míro, to téma, kterým dnes je vzájemný vztah vědomí lidí a společenského systému a současné situace, já jsem to asi jako špatně řekl,
bude teda dost dlouhý na to, aby jsme vystačili. Samozřejmě vy ještě můžete volat během pořadu, nic vám v tom nebrání, patrně, že Míro, ani ty, nebo ano? Tak, abyste se dozvěděli třeba ještě mnohem víc věcí, co zrovna Míra neřekne. Tak jo, Míro, já jsem připraven tě nějak tady asistovat s tím, že tam budu se snažit dávat sem tam nějaký obrázek. Prosím, můžeš. Já jenom částečně mimo téma. Je to trochu staršího data, tato informace, ale po jednom z mých pořadů, nebo to byla reakce na článek, to už přesně nevím, mi bylo řečeno, že zbytečně mnoho slov, když by stačilo ocitovat desatero. Jen bych rád upozornil, že lidstvu je desatero podle některých odborníků známo přibližně 3 500 let, 3 500 let. A ze znalostí historie nevyplývá, že by se to nějak zvlášť kladně projevalo na lidstvu a jeho činech. V jedné ruce Biblie a druhé meč, v dnešní době moderní samopal, je propagace desatera obzvlášť účinná. Ano. A koronavir v druhé ruce, jasně. Dobře. Dokonce pokud vezmeme Bibli za určitý doklad o historických skutečnostech, tak Mojžíš poté, co svému lidu přinesl desatero, předané od Boha, nechal bez milosti povržit 1/5 až 1/3 svého lidu a poté na cestě do země zaslíbené a následně i v ní jeho lid pozabíjel, údajně na příkaz Boha, vše živé, co jim přišlo do cesty, včetně žen a dětí. Také jenom, když někdo argumentuje, že řeči o lásce a takové věci a nějaký typ morální pravidla, že nevýznam, když stačí teda desatero. No. Jak je vidět, úplně nestačilo. Ano, přesně tak. Tak, přestože se mi zdá, že téměř stále upozorňuji, že pro jakýkoliv systém je důležitý stav vědomí lidí, kteří jsou součástí tohoto systému, objevují se stále připomínky tohoto druhu. Bohužel většinou tyto příspěvky ve svém důsledku vyznívají poměrně pesimisticky, protože o současném stavu vědomí většiny lidí této společnosti si nelze dělat přílišné iluze. To by naznačovalo do určité míry, že se vlastně nedá nic dělat. Co by nás tedy mělo za předpokladu takového stavu v relativně blízké budoucnosti čekat? Jaké existují možnosti? Budu se opakovat, ale v podstatě existují několik variant. Nejznámější je pozvolná cesta do NVO, kam vše zdánlivě úspěšně míří a dle názoru mnoha skeptiků již nezbývá mnoho naděje, po případě včetně verzí, že už tam jsme. Kromě teda jistých, pokud teda vyloučíme méně pravděpodobně varianty jistých nepozemských či nadpozemských vlivů typu zásahu mimozemšťanů Krista, Aštara, Šerana či jiné nadpřirozené bytosti. A tou druhou variantou je nesametové revoluce s mimořádnými následky a chaosem končící tak, jako mnohokrát v dějinách, některou z forem totalitních systémů a koncový stav by se rovněž mohl silně podobat nebo být totožný s tím New World Order, s tím novým světovým pořádkem. Tam je právě zajímavá ta situace, kdo, není tato myšlenka, co teď řeknu, zdaleka není nic nového, ale že ve všech revolucích, které se kdy odehrály, a tím budeme říkat jakkoliv, bylo třeba dosaženo svržení starého systému, ale ty lidi, co se tam dostali v té revoluci návoru, nikdy to nebyli dokonalí lidé, teda, kteří by byli přínosem pro tu společnost. Naopak. A naopak. Někdy to bylo ještě horší.
Vždy to bylo ještě horší. Nemusíme chodit příliš daleko. Vždy to bylo ještě horší, protože kdyby to bylo lepší, tak při tom množství těch revolucí, které proběhly, tak už jsme se měli jak prasata v žitě, já to říkám pořád. Prostě je to ještě horší vždy. Vždycky se to ještě víc přitáhne, ten režim. Ano. Kvůli tomu se ty revoluce dělají, aby se ještě víc přitáhlo. Ano, protože někdy ta revoluce, Míro, asi nebyla spontánní z lidí, ale vždycky to bylo řízený. Ano, aby se docílilo. Ale ona, i když byla spontánní, tak samozřejmě, když je to ten revoluční převrat, kdy vlastně, zejména pokud to je teda tou více krvovou formou, tak vždycky se prostě do čela těchto revolucí dostanou lidi méně, když to tak řeknu, velmi jemně, méně skrupulózní, více draví, no a ty už potom zase hold se chovají podle svého natyrelu i nadále. Že? To jsou ti lidé, kteří tu revoluci jaksi vyvolali a způsobili. Ty se tam nakonec vždy dostanou. A kdyby byla spontánní, tak věřím, že by se změnil systém a pak by ti to lidé už nebyli potřeba, aby tam vůbec byli. Jo, já si myslím, že to je všechno, z tohoto důvodu říkám, že to nikdy není spontánní revoluce. Vždy je řízená a vždy těmi, kteří se tam nakonec dostanou do toho čela. Ano. Většinou tak bylo. V tomto okamžiku se dostávám ke kritickému bodu celého možného procesu změny, který poněkud připomíná problém, co bylo dříve, zda slepice nebo vajíčko, a který je významně ovlivněn dvěma fenomény. Za prvé, současný stav vědomí lidí neumožňuje zavedení lepšího systému. Současný systém neumožňuje posun vědomí lidí na vyšší úroveň. Vypadá to jako takový bludný kruh. Je to logický, ale naprosto. Ale já si stejně myslím, že přesto existuje řešení a tím je dlouhodobé vzájemné působení, ovlivňování a vývoj stavu vědomí lidí a systému. Zaprvé teda jsem přesvědčen, že není pravdivé tvrzení, že vědomí lidí se nemění. Mm-hmm. To se skutečně mění. Poměrně dost lidí na sobě pracuje a dostává své vědomí na vyšší úroveň a díky tomu je schopno se uvolňovat minimálně z toho matrixu konzumně tržní společnosti. Tito lidé vstřebávají dostatečné množství informací z těch takzvaně ne-mainstreamových médií, jsou schopni si dostatečně analyzovat informace a dezinformace z mainstreamových médií a dokonce působit i na ostatní lidi. Trošku je problém v tom, že mnoho dezinformací je i z těch takzvaně ne-mainstreamových médií, které jsou alternativní pouze na oko, ale jejich cílem je zavést lidi opět někam jinam, než je ta směna té společnosti. Že? Jak už jsem mnohokrát řekl, je daleko jednodušší, než popírat pravdu, je daleko jednodušší vychrlit množství polopravd. Nebo když máme člověka, který hlásá pravdu, je daleko jednodušší, než i toho člověka nějak dehonestovat a popírat, je vychrlit velké množství dalších falešných mesiášů a verozvěstů. A kdo se potom v tom má vyznat, který je ten pravý? Přesně, to je ono. A já si myslím, že by se dalo říct, že v současné době asi jako teda to, co se říká v té Bibli, že se v určité době, nebo většinou se uvažuje, že to tato doba, kolik se objeví falešných mesiášů, že to je docela vidět. Mm-hmm. Aspoň teda můžu posuzovat podle toho situace u nás. Na druhé straně však nelze nevědět, že v rámci polarizace společností dochází účastí lidí i k procesu zcela opačnému,
To, že to znamená, že vědomí některých lidí se mění k horšímu. Ten proces polarizace takhle funguje. To je momentálně stále viditelnější i vzhledem k tomu, že tito lidé ztrácejí své mimikry, přestávají se namáhat s přetvářkou a usilovným maskováním svých skutečných cílů. Pro všechny, kteří alespoň zběžně sledují současnou politickou situaci, nejen u nás, je zbytečné to nějak zvlášť dokladovat. Ano. Protože to je opravdu skutečně vidět. Je to až někdy neuvěřitelné, co jako člověk může pozorovat. No. Jako pokud mám jmenovat, já úplně zbytečně, teda křiklavý případ, tak je to prostě Pavel Novotný. To je prostě neskutečné. Ta představa, že by něco takové bylo před 20 lety, absolutně nemyslitelná. A teď je to běžný. Před kolika se nic neděje. Před 20. Já bych řekl, před dvouma rokama to ještě bylo nevysvětelné, ale tohle to prostě... No, to on už ten Pavel Novotný takhle. Ale víš, co je na tom... A nebylo to v téhle podobě, ne, to pravda, no, ale je to neskutečný, že vlastně se na tím už nikdo ani nepozastavuje. Myslím teda z těch, jako novináře ho berou, jako normálního politika, ODS ho okamžitě nevyloučí. No právě. No, on říká, že bude kandidovat do parlamentu a přitom pronáší takový neuvěřitelný hrubosti a já nevím, jak to ještě teda nazvat, jo. A nic se neděje. Nic se neděje. Naopak, já se tomu velmi divím, Míro, že ta ODS, ještě Fiala tam za ním přichází a jde na radu, jak vlastně si poradit s těma lidma, aby ODS vlastně získala víc hlasů. A on prakticky už je tak daleko ten Fiala, že chce zavádět prakticky ty praktiky, to, co děláte Novotný. Ale o čem to svědčí především? Především o lidech. O lidech. Jestliže jsou lidi ho schopní zvolit na tu radnici do těch Řepákovic, do těch Řepákovice tam, tak to je toto je neuvěřitelné, protože ty lidi ho zvolili a on nějak se, jak bych to nepředstíral, že se bude chovat jinak. A choval se tak i předtím. Lidé ho zvolili v Řepákově. Tak rozumíš tomu, Míro? To je něco, co je neskutečného. Protože takhle, kdyby se choval totiž někdo před 10 lety, tak okamžitě ho všichni zavrhne. Každá strana by okamžitě vyhodil. Okamžitě zavrhne. A dneska ještě lezou k němu, předseda ODS k němu leze pro rady, jak to má dělat, aby konečně už se zase dostali někam na vrch. Tady je vidět, jak jsou schopni použít jakýkoliv metody, jakýkoliv prostředky, jenom aby se k té moci dostali. A co je na tomto nejhorší? Ta ODS se nepropadá. Takže je vidět, že prostě lidé jsou ti samí, jako je ten Novotný. Samozřejmě ne všichni, ale dost velká většina. Teda dost velká většina. Dost velké množství. Jo? To je to, co mi fascinuje toto v negativním slova smyslu. Prosím. No to je to, co o čem mluvím stále, že se tady nemůže nic změnit, dokonce nezmění vědomí lidí, že jo? Nejde to prostě. Bez toho to prostě nejde, že jo? Ano, přesně tak. No. Takže... Pokračuji. Zdaleka ne všichni novináři jsou nadšeni z toho, co musí šířit do éteru a mnozí čekají na vhodný okamžik, aby konečně začali informovat o tom, o čem si myslí, že je pravda a že je potřeba, aby se to lidé dozvěděli. Zdaleka ne všichni, že jo, samozřejmě, ale a nemyslím, že je potřeba velký změn, aby došlo k takovému uvolnění informací. Uvolnění pravdivých informací, zejména v hlavním médiu, ovlivňujícím nejvíce lidí, to je v televizi, by mělo následně velký vliv na stav vědomí většiny lidí a tato pozitivní změna vědomí by opět umožnila nastavení systému na vyšší úroveň.
To zná to, o čem je, že jsem chci mluvit, že by to musel být postupné kroky vzájemného ovlivňování. Nepředpokládám, že se bude jednat o velké kvalitativní skoky, i když člověk dneska neví, co všechno se dá předvídat, protože před půl rokem by nás taky nenapadlo, co se bude dít teďko. Ale vzájemným působením systému a vědomí lidí bychom mohli směřovat k vyšším systémům a vyšším stavům vědomí. Pokud se ohledneme zpětně do historie, tak vlastně takovýmto cíleně ovlivňovaným vzájemným působením vědomí a systému jsme se po sestupné spirále dostali až do bodu, ve kterém se momentálně nalézáme a který se stal již neúnosným pro velkou většinu zúčastněných, ať vedoucích či nevedoucích. I když myslím, že ten sestup už se teda zastavil. Přestože těch tok informací zásadně odlišných od informací mainstream v médiích se v současné době vyskytuje v podstatě jen na alternativních internových stránkách nebo zejména. Přece jen se objevují výrazně kritické názory známých osobností i jinde, i když většinou spojené s požadavky na nepříliš výrazné změny systému, které by se daly zjednodušeně formovat třemi slovy nekrást, netunelovat, nekorumpovat. Co říkají všichni, kteří jsou v opozici, v okamžiku dostanou k veslu, tak už to nemají tak jednoznačné. Nutno říct, že alespoň realizace těchto tří bodů by byla i tak velký pokrok a nejednalo by se o komplexní systém v řešení a je otázkou, jak dlouhou dobu by trvala účinnost těchto jednotlivých kroků bez komplexního řešení. Nepochybuji, že se jedná o proces dlouhodobý a nelehký, provázený mnoha krizemi, obtížemi a utrpením často nevinných lidí tak, jak to v takových případech bývá a bohužel provázený i únikem mnoha odpovědných a vinných před spravedlností. Z určitého zorného úhlu by se dal proces očisty společnosti vnímat jako proces zbavování se organismů parazitujících na společnosti a většině lidí. Já myslím, že kdybychom se zbavili parazitů jak z té horní, tak z té spodní, z toho spodního spektra té společnosti, tak by to tady hodně se prosvětlilo. Pojem parazitující organismus jsem použil, protože se jedná nejen o jednotlivé lidi, ale i o složitější struktury z lidí se skládající. Pro proces odstranění parazitů se dá použít podobenství s léčením hostitele, což může být nejen člověk, ale i živočich či rostlina. To znamená nositele nebo hostitele, který je napaden a oslabován parazity. Součástí léčebného procesu bývá postup, kdy se vytváří prostředí, které je nepřátelské pro život parazitu obecně, či parazita zcela konkrétního, k čemuž se používají látky, které jsou jedovaté nejen pro parazity, ale do určité míry i pro organismus parazity napadený. Takovýmto prostředím nepřátelský pro život společenského parazita je naprostá transparentnost všech procesů při řízení státní správy, osobní odpovědnost za výsledek všech vedoucích pracovníků státní správy a důkladné kontrolní mechanismy, což však může být do jisté míry otravné pro všechny zúčastněné. Jenomže samozřejmě ty, co jsou takzvaně u vesla, nemají zájem, aby došlo
k naprosté transparentnosti všech procesů. Protože pak by se jim vidělo pod prsty a nemohli by nic dělat. Tak, tak. Podle mého názoru existují v naší společnosti dvě rozporné až protipůvné tendence. Za prvé, lidé většinou jsou dost naštvaní, aby jednoznačně chtěli změnu, ale ještě nejsou natolik naštvaní a nejsou na tom natolik špatně, aby pro změnu byli ochotní něco podstatného udělat. Až nastane taková situace, kdy lidé budou ochotní pro změnu něco podstatného udělat, bude zřejmě již pozdě začít tyto lidi organizovat, protože už budou připraveny organizace, struktury a charizmatiční vůdci, jejich cílem bude svést revoluční nadšení a touhu lidí po změně takzvaně v uvozovkách správným směrem, který však velmi pravděpodobně nebude ve svých cílech a důsledcích směrem, který by si představovala většina lidí. V současné době existuje tolik aktivit a iniciativ, ve kterých se nevyzná už téměř nikdo a už vůbec ne prostý občan, což je nepochybně i cílem některých z nich. Některé z těchto aktivit a hnutí vypadají podezřele už na první pohled i pro běžného občana. Do určité míry tuto nepříznivou situaci vylepšuje fenomén, to znamená zhoršující se schopnost některých lidí, zejména politiků, dostatečně zdařile se přetvařovat a maskovat své skutečné zájmy. Jedině spojené úsilí všech aktivit, jejich skutečný zájem je shodný se zájmem většin lidí, má naději na úspěch. Bohužel, protože jsem se účastnil pár aktivit, zatím mám pocit, že to sjednocení je ještě do určité míry jakousi utopií. Ano. V této souvislosti vhodné upozornit, že existuje dle mého názoru ne zcela reálná varianta, že současná vládnoucí politická garnitura je určena k odepsání a je připravena celá nová neskompromitovaná garnitura, která by však měla jednat opět podle not globálních hráčů. Zřejmě se blíží doba, kdy přichází čas činů. Je na každém z nás, abychom se poučili z našich dějin a chyby již neopakovali. Nyní bych se teda věnoval více té současné situaci z tohle pohledu. Když jsem se tam radil s kamarádama nahoře. V žádné časové linii, ale možná, že bychom měli dát písničku ještě. Jestli... Teďko, myslíš net? No. Dobře, dáme teda písničku, ano. Je takový předěl, tak... Jo, takhle, aha, z tohoto důvodu. Dobře, já ji tam šoupnu. Ani jsem nečekal, že tam bude, ale vypadá to, že jo. Stejně je všechno jinak. Ano, jsem to zase vystrachal po delší době. Takže písničku a... Též další obrázek. Pište mi, co tam na tom obrázku je. Jsem zvědav, je to trochu možná, trochu těžší tentokrát. Tak jedem. Dokola ta stejná slova, přestáváme vnímat jejich smysl, ovládnou tak naší mysl. Slibují nám modré z nebe, myslí však jen na sebe, a
jsou záplavou prázdných frází, vládnou nám jaksi bez nesnází. I když soumrak na zem padá a stín do duše se krádá, přesto mi hlavou stále zní, zase se rozední. Kolem sebe vidím temné stíny, v nich odráží se mé splíny. Možná se mi vše jen zdá a zrovna padá hvězda. Stejně všechno jinak a svět míří ke světlu. Nechci se ptát jen, co bude pak, raději vydám se na cestu. Celou noc jsem usilovně hledal, dával věci do souvislostí, které jsem nikdy nedal. Pod nánosem zdvořilostní frází, našel jsem, co v životě mě schází. Jen pár slůvek tvořených sněhy, a kdeže jsou ty loňské sněhy, stoupám s nimi stále vzhůru, už slyším zpěv z andělského kůru. Když do noci svítí luna bledá, mysl má svůj smysl hledá a zkouší se ptát, co všechno se může stát. Nechci poslouchat jen, co říká jiný, tvořit vlastní myšlenky být líný. Konečně říkám si už dost a nechci tu být jen jak host. Stejně všechno jinak a svět míří ke světlu. Nechci se ptát jen, co bude pak, raději vydám se na cestu. Jak nebe bledě modrou. Tak, a jsme zpátky ve vysílání. Teď jsem se nějak vypnul, takže to uděláme takhle. Už mě tam vidíte. Dnes mě jenom živě Míra. Míra má problémy s PC, říkal jsem to na začátku. Takže dnes obraz nebude. No, s notebookem samozřejmě, no. To je taky PC. Tak, dobře. Míro, máme za 5 minut půl, takže ještě zhruba půl hodiny času. To říkám jak tobě, tak to říkám samozřejmě posluchačům, aby případně se ozvali na telefon 608 12 14 19 a položili případně nějakou otázku, abychom mohli rozvinout dál hovor. Tak Míro, zatím prosím ty. Tak mluvil jsem častěji o tom, že budoucnost není přesně daná, protože jsou různé časové linie a je otázka, na kterou z těch linií časových budoucností se naše přítomnost napojí. Ale v žádné časové linii pro blízkou budoucnost, nebo relativně i delší, není konec planety a v té blízké budoucnosti není ani časová linie konce lidstva, tak jak bylo častokrát prorokováno. Je tam však více časových linií budoucnosti s určitou redukcí počtu obyvatel planety, ale konec lidstva tam není. Způsobu redukce počtu obyvatel je více, mohou být, dejme tomu,
dvě základní varianty. To znamená katastrofická a pokojná redukce lidstva. Přitom hodně záleží na lidech, která z variant to bude. Nejméně pravděpodobná varianta je ta, že by pokračoval nárůst obyvatel. Planeta Země Gaia se mění, ale ty změny jsou z našeho pohledu tak pomalé, že je nevnímáme. Ale jsou a jsou podstatné. U horizontu let jsou však tyto změny docela významné. Změny souvisí s energiemi dopadajícími z kosmu, ale i s vlastním vývojem Gáji. Jedná se o zvyšování frekvence vibrací. Lidstvo stojí na určité křižovatce dějin, to je již jednoznačné. A vypadá to, že i jednoznačné, kterým směrem se bude vývoj na planetě ubírat. Bude to vývoj pozitivní, ale za jakých okolností k němu dojde, to je v rukou lidí. Mohou být místa, krajiny, národy, kde to proběhne daleko mírněji, bez násilí, bez přílišného utrpení. Utrpení je povětšinou způsobeno nedostatkem informací, nízkou úrovní poznání, byť tato nízká úroveň poznání je způsobena dlouhodobou dezinformační činností globálních elit. Dlouhodobou cílenou dezinformační činností, dlouhodobou manipulací. Rozhodujícím okamžikem k nastavování transformace bude proces, kterému se běžně říká odhalení. Bude to proces. Nebude to jednorázový okamžik. Bude to trvat měsíce, možná rok. Je potřeba, aby tento proces pronikl ke všem lidem. Ne jen v odlehlých koutech planety, ale ke všem lidem v jednom státě typu, jako je Česko. K některým lidem budou nové informace pronikat mnohem obtížněji než k otevřeným lidem. Mluví se o tom, že jsou lidé, a je to taková všeobecně uznávaná teorie, že je to oni... hovor. Ano. Můžu ho zítra? No, dobře, tak já jenom říkám, že... Tak prosím, jste ve vysílání. Pokud to není nic technického, mluvte. Ano. Dobrý večer. Ano. Pane Hlávko, já bych měl dotaz na pana Zelenku a v souvislosti s tím, co teďka říká, časové linie a informační pole. Ta tématika, o které mluvil kdysi. A chtěl jsem se zeptat, jaký je v tom rozdíl, jestli je to úplně něco jiného, protože mi přijde, že vlastně že ta časová linie a nějaká změna záleží vlastně na nějakém rozcestníku, že z hlediska času a to informační pole, to je spíše jakoby naladění na nějakou frekvenci, jo? Jestli třeba tady k tomu něco by se dalo říct. A taková jakoby souvisící otázka, jestli tak naráží vlastně na Parkinsonovy zákony, kde teda vlastně jsou tam popisovány vlastně jakoby dva typy vedoucích pracovníků, kteří jedni se vlastně rozhodují vždycky správně nebo většinou správně a ten druhý typ se rozhoduje většinou záporně. A vlastně když nastupují noví vedoucí teda z prostředí anglického, tak ti zaměstnanci si vždycky otestují na nějakých minulých případech a vlastně zjistí, jestli se vlastně většinou rozhodují správně nebo špatně, takže to je taky nějaké rozdělení, tak jestli tady k tomu byste mohl něco říct. Dobře,
Já se přiznám, že nevím, co bych řekl k tomu druhému případu. Jo. Tam je otázka, jestli jaký typ těch vedoucích pracovníků, protože to je hodně, hodně široký a nepřesný pojem. Ale jedná se o to, že jsou typy lidí, kteří se rozhodují logicky a intuičně. Optimální je, když je to, když teda ten vedoucí pracovník používá jak logiku, tak intuici. Jo. A většinou teda ty špatní vedoucí, kteří se rozhodou většinou nesprávně, nepoužívají logiku a mají špatnou intuici. Nevím víc, co bych asi k tomu řekl. Jo. K té první otázce pojem informační pole je široký, je širší pojem než jednotlivé, já nevím, časové linie, než minulost, přítomnost, budoucnost. Je potřeba chápat informační pole, že je to množina všech paralelních realit, všech minulostí, budoucností, přítomností. To znamená, informační pole zahrnuje vše. To znamená, to, není to jiná forma, jako odlišná, že by tam byla nějaká vyšší frekvence nebo něco. Ale informační pole je pole informací o všech realitách, o všech paralelních realitách, o všech minulostních, budoucnosti i současnosti. Ano, stačí to tak? Ano, tady jde spíš o to, jak vlastně v praxi, jak se třeba můžeme rozhodovat. Někdy se stane, jak se říká, že staneme levou nohou nebo pravou nohou a ten den se nám jako vůbec nic nedaří. Přijdeme pozdě, ujede na autobus a tak dále. Jestli to je nějaké takové jakoby mini negativní informační pole, do kterého jsme vlastně vstoupili, eventuálně jestli se to dá nějak jakoby vědomně ovlivňovat. Já si myslím, že použít výraz, že jsme vstoupili do informačního pole, je nepřesný, protože my z něj nemůžeme nikdy vystoupit. Protože my jsme součástí informační pole, protože vše je informační pole. Vše je informace, informační pole obsahuje všechny informace. To, jestli jsme vstoupili levou nebo pravou nohou, že se nám některý nedaří, na to je možné zase se pohlížet z různých úhlů pohledu, protože zaprvé je otázka, co to je, že se nám nedařilo. Protože někdy jsou věci, které se nám nedaří a za pět let zjistíme, že to bylo nejlepší, co jsme mohli udělat ten nezdar před pěti lety, protože se to ukázalo pozitivní. Za druhé, my když jsme si vybrali tento život, tak jsme si vybrali určité úkoly nebo určité principy, které si musíme zažít v tomto životě. A někdy tyto principy pro nás nejsou úplně příjemné. Může to být princip určitého utrpení. Takže to, že se nám třeba konkrétní den nedaří, může být způsobeno tím, že jsme si prostě vybrali prožít si tento určitý princip. Takže nemyslím si, že by to bylo tak, že, ale samozřejmě, když se podíváme na věci jako relativně drobné, může se nám takzvaně nedařit, protože jsme se špatně vyspali, nefungovala nám zrovna intuice. Ale jenom je potřeba si uvědomit jednu věc, jednu základní. Nikdy se nám nic neděje náhodou. Takže není to tak, že bychom zrovna se špatně vyspali a náhodně teda, vzhledem k tomu, že jsme se náhodně špatně vyspali, se nám ten den zrovna náhodou nedařilo a volili jsme nesprávná řešení. Vy jste mluvil o tom, vlastně o těch charakterech některých politiků, kteří se ženou vlastně do nějakých takových slepých uliček. Myslíte, že je tam možná změna vlastně jejich charakteru vnímání, že se třeba dokáží změnit? Tak zase
zase samozřejmě to nedá říct jako obecně. Jsem přesvědčen, že u některých určitě ne a u některých šance je. Jasně. Hmm. Dobře, tak všechno, nebo jo, ještě ano, ano, děkuji za informaci. Tak jo, nashledanou, hezký večer. Tak Míro, a ty víš, kde jsi skončil? Ano, ano. Tak super, tak prosím. Jdeme dál. Takže rozhodujícím procesem, okamžikem k nastavení transformace bude proces, kterému se dá říkat odhalení. Já jen částečně zopakuju, abych mě navázali. Jo. Ten může trvat měsíce, možná rok. Co je potřeba, aby to bylo úspěšné, aby pronikl ke všem lidem? K některým lidem budou nové informace pronikat mnohem obtížněji, než je k otevřeným lidem. Je známá věc, že pro některé lidi to funguje tím, že informace je platná, protože to říkali v televizi. Ano. Co je ale podstatné... A my taky vysíláme televizi, Míro, teďko. No. Co je podstatné, je to, že tento proces na této planetě nebude jednoduchý. Protože jsou tady lidi, kteří jsou otevřenější, otevření, probuzení, neprobuzení. A k některým lidem budou nové informace pronikat mnohem obtížněji než těm takzvaně otevřeným. A s vysokou pravděpodobností mohou a budou vznikat konflikty. Pokud pomineme to, že vznikají, ale to ještě není proces odhalení. Konflikty mezi jednoduše řečeno takzvaně probuzenými a neprobuzenými. Protože ty neprobuzení nebudou ochotní některé typy informací třeba přijmout, i když to řeknou v televizi. Protože když mají svoje dogmata zažitá a bude to velice problematické, aby je tato dogmata, toto své paradigma, aby je změnili. A protože nebudou uznávat ta nová, tak budou konflikty vznikat i v rodinách mezi přáteli. Mm-hmm. Protože ty neprobuzení, přestože se informace dozvědí z televize, budou odmítat přímo. Ano. Protože budou říkat, tak jak to teda je? Jo? Doteďka dostávali jsme nějaké informaci, teď se dovídáme, že to nebyla pravda. A co, když není pravda ani to, co se dovídáme teď? Mm-hmm. Jo? Samozřejmě ty lidi, kteří se už dávno zajímají o té alternativní informace, tak je přímo snadno, protože třeba ty informace budou mít, i když třeba v té formě, že si budou říkat, no teda je to přitažený za hlavu, ale nebo za vlasy, ale mohlo by to tak být. A když to potom uslyšejí v televizi, řeknou, no, tak vyda, tak se to potvrdilo. Hmm. Ale ty lidé, co nebudou mít žádné informace tohoto typu, tak prostě mohou s tím mít velké problémy. Teď byl na Matrixu ten Andy Kramer s Emery Smithem, teď nevím, jestli je to Andy, pardon, ale Kramer s Emery Smithem a on mluvil o tom, že se to odhalení připravuje velmi pečlivě s tím, že by se přistupovalo odlišně k různým civilizacím a kulturám, jak jim to odhalení podávat. Protože když si například vezmeme takový křiklavý případ, jako je, dejme tomu, ta islámská společnost, tak prostě jim tam spustit z televize, že... Aláh je absolutní nesmysl, že nikdo takový nebyl, že to je dlouhodobá desinformace a manipulace lidstvem. Tak co udělají muslimové? Rozbijou televizi, že jo? Ne, že by uvěřili. To znamená, že se bude muset přistupovat velmi citlivě k jednotlivým formám náboženství a podávat ty věci tak, aby byli schopni je přijmout a bude se muset postupovat velmi postupně. Ale co to je, co to znamená pro nás, pro lidi v Česku a na Slovensku, kteří jsou samozřejmě nesrovnatelně
otevřenější, než jsou ty muslimské státy. Pro nás to znamená, teď řeknu směle, pro nás probuzené teda, že bychom se měli soustředit na to, abychom těm neprobuzeným pomáhali, abychom jim ty informace, i když se setkáváme často s nepochopením či dokonce odporem, abychom jim je předkládali. A nebáli se toho říct, no dobře, jak prostě tomu nevěříš, ale on, když to od nás uslyší pětkrát třeba a pak to zazní z televize, tak bude ta schopnost tuto informaci přijmout daleko, daleko lepší. A musíme počítat s tím, že konflikty prostě budou. To, bude se jednat o věci zásadního charakteru a bude se to týkat velkého rozsahu oblastí ve smyslu názvu pořadu, všechno je jinak. Tak ti lidé, kteří jsou plně zakotveni v tom současném matrixu, v současném paradigmatu, mohou mít a budou mít problémy. Budou mít problém i s lidmi probuzenými, na které mohou i útočit. Dá se předpokládat, že budou vznikat problémy na pracovištích, v rodinách, mezi partnery, mezi generacemi. A s tím je nutno počítat. A být na to připraveni. Je známa, teď se mluví, jak je společnost rozdělená a jak to zasahuje i rodiny, jak někdo fandí Zemanovi, Babišovi, jiní fandí Kalouskovi a Fialovi třeba, jiný Pirátům a jak prostě jsou lidé rozdělení. Ale je reálný předpoklad, že něco podobného může existovat i v oblasti informací, které budou součástí odhalení. Protože mnoha lidem by se dalo říct, že se zboří svět. Já osobně mám jednu zkušenost, už je to 10 let, ale od té doby jsem s tím kamarádem o tom nemluvím. Ale vím, že když jsme se bavili, a já jsem mu řekl něco, že 11.9. si udělali Američani sami, tak prostě mi doslova do písmy říkal, už mi nic neříkej, já už ano. Nechci nic slyšet. Přesně tak. Ne, že by nějak jako zkusil argumentovat, ne, on to nechtěl slyšet. Ano, přesně tak. To by mohlo jeho celou dosavadní prostě myšlení, celý dosavadní myšlení úplně otočit a to si nemůže dovolit, jak by vypadal možná, sám možná, před sebou. Že po té době už pokročil, já nevím, jo, že jsem se s ním o tom radši nebavil od té doby. Ale jenom jsem chtěl říct jednu věc, že to se může týkat mnoha lidí. I to, že uslyšej, kdo skutečně udělal 11.11., že jo. Že prostě budu mít ty uši zaklopený, protože se najednou zřítí pracně vybudovaná jejich mozaika poznání se rozsype, rozpadne a bude se tam rýsovat nová a oni budou z toho nešťastní. Chtěl něco říct? Chtěl jsem říct, že máme telefon, takže jestli ho můžu říct, tak beru do vysílání. Takže Karle, prosím. Dobrý večer, zdravím pana Hlávku, zdravím pana Zelenku a Karel z Prahy. Jako tohle je krásná, všechno taková jakoby debata dobrá, ale spousta lidí a to ani přímo nemůže, ani nechce, protože ty lidi žijou určitým jakoby systému manonu, peněz, jo. Oni vidí jenom ty peníze, to je manon. Oni nevěří na nějaký, ať je podle církve nějaký předposlední něco nebo nějaký takový ty energetický dráhy. Oni prostě to, co si šáhnou, tak to jakoby tomu věří, jo. Tak já si myslím, že tady to bude jako docela těžké, jakoby podle mě boj, jo. To je prostě malý pan. No, tohle je na dlouhou trať. Tohle s těma lidma je to prostě, oni nechtějí jako přijímat věci, tady prostě každý člověk má svůj ego a uspokojuje svoje potřeby. Jo, jako svoje prostě, co si může to, vydělá si, koupí si, dopře si a vidí v tom tu spásu, to manonu. To vlastně řekl už, kde si Ježíš, Bible a tak dále. Takže ty lidi prostě mají tady v tom problém, jo, a spoustu lidí z práci se bavím a ty lidi nechtějí, ty lidi se s váma hárají a vlastně u se vám, jak říkáte, jo, je to prostě, to je to těžký, jo. Kdyby? Denní práce.
Já posílám, třeba dělám ty banery, posílám to lidem e-mailem, ty svobodní vysílače, oni mi napíšou zpětně, co blbneš, co jako tady nějaký vysílač. Já jim vysvětluji, že třeba za totáče nebo za bývalého režimu to taky bylo, že nebylo svobodný a lidi prostě museli nějaké informace si dohrávat, nemyslím chartu, tohle, ale jo, a dneska to zase oni, a oni si myslí, že demokracie a že prostě všechno je jako pohodlné, tak to není, že jo. No, no ne, já říkám, jak to ze zkušenosti, já poslouchám svobodné vysílače 6 let, že jo, začínal jsem, ještě jsem byl v partě se Zdeňkem Ponertkem, s Milošem Cachem a prostě jo, my jsme dělali letáky, že jo, mě taky zničili život, práci, rodinu. Ty tady potřeby se motá, člověk dělá jako co může, ale jo, ale je to hrozný boj, jako je to prostě, není to jenom o řeček, je to o těch činech, jo. Chodí mezi ty lidi a přemlouvat a tak dále a prostě něco dělat, jo, a ty lidi to nechtějí, jak říkáte, přijmout, oni tomu, co by mělo přijít jiného, jo, oni chtějí žít tady v tom dovolený, Chorvatsko, oni prostě jsou hotoví, nějaký koronavirus udělají a lidi jsou prostě nešťastní, že nemůžou tam. Tohle je prostě takový, jo, a ty lidi, oni neokážou přijmout tu nějakou novou informaci nebo realitu, co jim změnit, jak řekla pan Zelenka, ty jejich zašitý dogmata, jo, to je, to, o tom to je prostě, no. Tohle je těžký, jako, těžký boj, jako, já bych řekl, to je jako svatý Tomáš, jo, nevěřící Tomáš, prostě dokud to neuvidíme, tak neuvěřím, jo, oni to chtějí říkáte vy hned, všechno hned. Ale tam je to, Karle, ještě trochu jinak, jo, vem si to tak, že se ti něco nelíbí a ty něco nového chceš. Ale nevíš, co chceš. No jasně, oni nevidí, co je to. Tak, je to hezká, ale přesto to chtí no, a nejlépe hned. No, ale neví, oni co. Se otevřít, oni musí začít před, úplně se od toho, prostě od toho systému, prostě systému jako mainstreamu začít hledat i ty jiné informace. No. O tom to je, právě. Ale ty lidi musí to mít v sobě, to chtějí, musí oni otevřít. No právě. A o, to, o tom to je. A o to se snažíme my. O to se No, chci si říct, o to se snažíme my, jako vůbec celý svobodný vysílač, aby jsme jim prostě řekli, co by jako mohli chtít, ale jak říkám, správně mohli. A neříkáme, aby šli do toho bojem, ale prostě jenom to, co by mohli chtít. A co by mohli chtít. Ale oni ani to už nechtí, prostě to pro ně, když to není, neumí si to představit, jo, to je nedostatek představivosti, absence představivosti. Otevřeli pane Hávka, otevřeli IKEA, tyhle ty věci, jo. No, co se dělá? To je fronty lidí, no, jo. Přesně. Já tam nejdu, co bych tam dělal, já žiju nějaký život, já jsem s přírodou, my jezdíme, my děláme kurzy přežití, takové věci prostě, my žijeme v souladu s přírodou a ty lidi to neberou, oni prostě chtějí tohleto nákupy, honičko, tam stojí davy lidí, oni řeknou, že se nesmí srocovat, že je to nebezpečné, oni tam stejně jdou, nějaký roušky na puse, myslí si, že je to chrání, to je jenom pocit falešné bezpečí a ty lidi jsou prostě, to jsou ovce, no, ovce. Dobře, tak jo. Ovce. Dobře, Karla, díky. Mějte se, díky, taky pozdravu, Ahoj. Tak, Míro, chceš tomu něco říci? No tak já myslím, že v podstatě to celou dobu teď tady se snažím vysvětlovat, že to nebezpečí tady skutečně je, ale faktem je, že některý lidi, kteří to nepoberou, možná i odejdou někam jinam, teda jo. Myslím do jiných realit, jo, protože opravdu s tím budou mít moc velký problém. Ale proč já tady o tom takhle mluvím, je to, že bychom se skutečně my, všichni, co už jsme někam postoupili, máme nějaké informace, že bychom se měli snažit, aby poznání nového paradigmatu se dostalo k co nejširšímu okruhu lidí, aby co nejvíce lidí bylo připraveno a probíhalo to tady v co největším klidu. Já mám ze svého života opravdu hodně zkušeností toho typu, kdy jsem předal nějakou informaci a toho člověka v podstatě nezasáhla nebo jí dokonce odmít. Ale ona v něm uzrála a za 3 roky třeba on z ničeho nic najednou tuto informaci bral jako svou a dokonce jsem i se zažil to, že jim ji předložil jako vlastní myšlenku. Přestože tenkrát ji prostě ignoroval nebo dokonce neuznával. Takže myslím, že je na nás všech, protože skutečně je důležité, aby se co největší okruh lidí dozvěděl o těch nových formách, o možnostech nového paradigmatu. Jo. Tak každý z nás může působit nenásilně formou nabízení v okruhu svých známých a blízkých ve smyslu nového poznání. Samozřejmě je důležité volit správné typy informací pro konkrétního člověka. Jestli ten člověk je úplně neprobuzený,
tak mu nebudu tvrdit, že všechno je jenom kosmická hra, ale začnu něčím základním tak, aby to bylo pro něj přijatelné. To znamená informace, které se i objevují třeba na tom mainstreamu, i když teda takzvaně s tím záporným znaménkem, tak mu třeba podávat, že ono to třeba tak úplně přesně není, jak to uvádí. Je to potřeba přistupovat prostě individuálně. Někomu se musí to dostávat přes politiku, přes hmotu, někomu je možné tam předstírat nějakou tu ezoteriku nebo to spirituálno, ale je potřeba ty lidi na to připravovat. Je to na nás všech, protože v okamžiku, kdy k tomu dojde, bude to představovat určitý náraz. Dobře, mohu ještě nějaký dotaz, on je trochu delší teda, jo? Hele, ono se to vztahuje ke včerejšímu... Počkej, já to teda dokončím, tak jo. To bude chvilka. Tak jo, to navíc je telefon. Tak to dokončí a počkám s tím telefonem, dokončí ne, to. Ne, tak ho vem. Já mám ho vzít? Dobře, tak já ho vezmu. Takže hezký večer, rovnou ve vysílání jste, prosím. Haló, jste rovnou ve vysílání, teď nevím, jestli slyšíme. Je to vysílání od pana Hlásky? Ano, s panem Zelenkou. Zelenkou. Přesně tak, jste přímo živé vysílání. Ale musíte si vypnout to rádio, protože tam je to zpoždění a ono vás to blbne. Poslouchejte pouze z telefonu. Už si vysí, už jdu do vedlejší místnosti. Ano. Já jsem chtěla jenom říci, že vlastně jsem divačka z Ostravy, tak vás pěkně zdravím. Ano. A chtěla jsem říci, že v roce 1970, když mi bylo 17 let, viděla jsem UFO na nebi a prostě bylo to velice blízko, tak jako když letadlo přistává si v takové výšce. No a tenkrát se mě nikdo neptal, jak se s tím vyrovnám, jak se s tím smířím. A vy pořád teď říkáte, že lidé si mají nějak smířit s tím, když se dozvědí to, že nějací mimozemšťané jsou. Mně se tenkrát nikdo na to neptal, já jsem se s tím musela vyrovnat. Možná, že je to tím, že jsem nikdy nepatřila k žádnému náboženství, tak jsem se s tím vyrovnala lépe. Ale že teď vy pořád říkáte, aby se lidé s tím vyrovnali. A jak jste se s tím vyrovnala vy, řekněte? No, prostě musela jsem přijmout to, že ve vesmíru je život. Že prostě nejsme ve vesmíru sami, tak jsem to prostě přijala úplně s klidem. A proč jste si třeba nemohla myslet, že to, co jste viděla, není nepozemská technologie, ale je to pozemská utajovaná technologie? Tak může to být taky, to je pravda, ale byl to krásný letající talíř v noční obloze, krásný, takový světla šedý, nízko úplně u mého bydliště, tak tenkrát jsem si myslela, že to prostě je, že to je návštěvník z cizí planety. Teprve až v pozdější době jsem se dozvěděla při četbě a poslechu různých pořadů, že vlastně už od 50. let mají Američané ve světě vůbec, že používají podobné letající předměty. No, ale že prostě tenkrát jsem to brala, že jsou to lidé z vesmíru a přijala jsem to úplně normálně. Tak nechápu, proč teď ti lidé z toho dělají takový rozruch. Mně je teď už 67 a jako jsem se s tím vyrovnala úplně normálně, nezanechalo to na mě žádné následky, prostě jsem jenom čeká, kdy se opravdu objeví, kdy se nám... Naopak to na vás nechalo asi následky, ale pozitivní, že jste dokázala přijmout i věci, které... Já se omluvím, že vstoupím do toho, protože ještě bych to přece jenom rád dokončil, ale to, že vám se to podařilo, neznamená, že to je obecný jev. Ano, přesně. Já znám lidi, kteří nedokážou pochopit, jak může být někdo Sparťan nebo slávista, že? Ano, přesně tak. Takže je potřeba ty lidi vidět
jako v širším kontextu, a proto já tady nabádám pro to, abychom se snažili vysvětlit co největšímu počtu lidí, kteří jsou ortodoxní a nebudou ochotni to tak snadno přijmout, aby jsme už teď na tom pracovali. Ale ještě jsem chtěl říct jednu důležitou věc. Jo. Nesmíme také zapomínat na jednu věc. Stále všichni říkáme, měl by se změnit systém. Vláda, prezident, úředníci. Ale zapomínáme na jednoho významného člověka, a to na sebe. Takže pokud chceme změnit společnost, a to doufám, že chceme, vždy musíme začít u sebe. A to myslím, že se ne vždycky děje. Ono taky změnit sebe je někdy to nejtěžší. Jo? Ano, kouknu se zrcadla. Máme tendenci dospět k závěru, že v našem případě není samozřejmě co změnit. Jo? Ano, ano, jsme dokonalí. Ano, to je ten pohled do zrcadla, no, jak to bylo v tom filmu, jak ale se to jmenovalo. Ale ještě je nutné upozorňovat lidi, že teď už je nejvyšší čas, kdy musíme všichni pracovat, aby to šlo dobrým směrem a promlilo za nejoptimálnějších podmínek. A nekoukat na ostatní, ať to ty druzí berou, jak ti nezajímá. To mi nesmí ovlivnit, že ten druhý to tak nemá, jako to mám já. Budu pracovat na sobě. Ostatní mi nezajímají. Ještě tam máš tedy nějaký dotaz? No a to už nestihneme teda v tom případě. Teď už je moc hodin, ale to nevadí. Takže děkujeme na telefonu, děkujeme. Já si myslím, paní posluchačko, že vás to změnilo velmi dobře a 50 let už podle toho, jak říkáte, že to, tak by to mělo změnit prostě všechny lidi, ano. Já myslím, že by to měli lidi prostě přijmout. Já nechápu, že někdo je tak zatvrdilý. Teď jsme se o tom bavili. Opravdu to je ono. Opravdu, jak možná Míra. Je to tím, že já nejsem, nepatřila jsem nikdy k nějakým věřícím lidem, kteří věřili v nějaké církve. Možná je to tím. Já taky ne. Že prostě já dokážu přijmout takovou věc, když ji vidím, tak se s tím smířím, co s tím nadělám, když budu proti, prostě. No, jasně. Dobře, děkujeme moc za zavolání, mějte se moc hezky a příště, až budete volat, tak je třeba poslouchat pouze z telefonu, ano, v okamžiku, ano, když ano. Tak jo, mějte se já krásně. Jsem nečekala, že mě tak rychle zvedne telefon. Jasně. Děkuju, na shledanou. Jenom jsem se, Pavle, chtěl zeptat ten dotaz, dáš ho na příště, nebo je to nějaký... No, to ne, to je takový, ono se to trochu týká i včerejšího pořadu s Jardou Chvátelem, tam bylo o tom, jak se nebát prostě, že to je základ se nebát a podobně. Posluchačka se tady ptá, jak to teda v praxi udělat, tady to rozepisuje různý takový příklady. Je to dost dlouhý a to je tak na půl hodiny povídání, jo. Aha, ale myslím si, že s tím, že je základ se nebát, protože pomocí strachu jsme ovládaní, s tím snad souhlasíš a určitě by si v tom duchu taky odpověděl, nebo tak. Určitě. V pořádku. Takže to je všechno. To je všechno pro dnešek. Mm-hmm. Vážení posluchači, máme 21 hodin. Nasledovat bude studio Midgard. I když ze záznamu teda, ale přeci jenom bude studio Midgard a já se s váma loučím a těším se s váma s mým pořadem zítra. Zítra od 21 hodin, středa debaty je třeba, s panem Josefem Skálou. Ano, takže zase trochu politiky, ale takové dost zajímavé politiky. Mějte se hezky. Dobrou tak noc. Já se taky večer. Rozloučím. Nashledanou, dobrou noc. Tak, já tam pustím tohleto na závěr a mějte se. Já jsem lásky plná, zářící bytom. Já jsem lásky plná, zářící bytom. Já jsem lásky plná, zářící bytom. Já jsem lásky plná.
já jsem lásky plná. Zářící vinkou, já jsem lásky plná.